Jestli... Okay, zůstaň tady, já jí mám záběru. No. No, jdem na něj. Ano, jdem na něj. No, jdem na něj. Jdem na něj. No, jsi trouchá. Hodí, ano, ano, je hodný, je hodný, je hodný. Je konečně zaznamenal, že se kolem něj něco smrdolí. Konečně něco tady poskakuje, viď? Chyli, no pojď hele. Tohle čeká zase, madam. Máš ještě nějaký piškoty? Jo. Ohra, furt za něj. Jo, hezky. Tam sedí mezi. A ona za ním zase, jo. Co padne na hupu. Já bych řekla, že konečně dneska ji teda teprve zaznamenali. Že už teda to bude definitivní tady. Tak je hodná cecelka, moc hodná, ano. Hodná, hodný gampínek. Hodná cilda. Gerinka, počkej gampe. Ne. Tak. No jo, všichni. Fiš, ty zase. Gerina odpočívá.